Takže hezký dobrý večer. V kufru hrdiny dnešního večera budou pan Václav. Pane Václave, vy jste přijel ze Starého Plzeňce, vy jste přijel na hlavní nádraží. Ne, vlak z Plzeňce jede na Smíchov. Na Smíchov. Pan Jarda. Pan Jardo. Dobrý večer. A paní Alena. Paní Alena asi ráda riskuje, protože je v risku už po druhé. Už po třetí. Třetí? Paní Alena. A téma si vybírá pan Jarda. Pane Jardo? Poštovní směrovací číslo za 3000. Máme je tam? Pane Jardo, poštovní směrovací číslo Plzeňce. Jaké je poštovní směrovací číslo Starého Plzeňce? 33202. To není správně. To je správně. No to je správně, já to musím vědět, když tam bydlím. To nevím. To je to za blbce. To je neskutečný. No. Pan Jarda má 3000. No, paní to Alena si vybírá téma. Nemoce v těhotenství za 10 000. To je pěkné téma. Já jsem ale chtěla nemoce v těhotenství. No co to je za blbost? To je amatér. Takže to budou holandští ministři školství. Pane Jardo. Zasvěte to a jdeme domů. No, máme tady i ceny. To je lednice. Je v ní zima. Toho by se vůbec neměli pouštět. Vždyť je to hovado. No to je. Toho by vůbec neměli pouštět do toho. Dnešní risk asi pomalu končí tady. Pane Jardo, blahopřeji.